like you know. Takže ahoj lidi, vítám vás u toho slibovaného Minecraftu a další série. Nevím, jestli jste to video viděli, tak se na něj když tak podívejte, je to to druhá série Information, tak když nevíte, o co jde, tak se na to podívejte. A já už teda zakládám nový věd. Au, čekat, au. Au. Pojmenujeme si to Minecraft Second. Minecraft druhý. To je jako... Čekaj, to uděláme takto. Minecraft... Ne, uděláme z toho. Vaďák LP. Přestaň, more. Bude to II. Jako vaďák LP druhý. Jo. Oxiduje, pak by nás to trvalo celou pozbytek tohoto let's play. Takže jo, toto vypadá dobře, hodně dobře se mi líbí tento, hodně pěkný je tento sídeček. Tak už vím, kde budu bydlet, asi nějak tamhle. Chtěl by to ovců a je tady brácho, je tady. A jsou přesně tři, no tak to je po ně. Bože, děkuji ti za tento úchvatný dar. Tebe jsem tvojí kamarádku, tak on seš na řadě ty. Dobrý, je to třetí. A sugarcane, no libově. Fakt, ty jo, mám radost do toho světa. Hodně pěkný, je zároveň placatej, hornatej. Bohatý. Může jeskyně. Les tady máme. Rychle do toho lesa. Ještě tady počářím žrádlo. Naval. Mlátím tvým kámošem. Dobrá. Hodně dobré toto. Jezírko, nekoržený zdroj vody, jasný. Jo. Máme tady prasečí ráj. Ty budu, já už mám hlad. To je za nesmysl. Vždyť jsem se spadl před chvílí. Nevadí, rychle pokácíme, obydlíme se. Spíš zabydlíme. To je jedno. Jet. Dobré. A co dělám? Tady potěžíme, tak. Stačí. Už rychle uděláme lopatku, mám prostě základní kamenné věci, tak. Takže krumpáč. Zkoušel po tričke, že by mi to vyšlo najednou, a to je... Ne, já jsem držel shift.
Dobré. Můžeme rychle druhým stromu. Dotěžíme, podíváme se, kolik je hodin. Odpoledne. Půl den. Tak je půlnoc, tak je půl den. No je dobré, že tady ani nejsou retardovaný stromy. No dobře, zakřik jsem tady jeden. O, tak jeden to mi nevadí. Dobré, už mám 32. Určitě pokud jsem tyto dva, už půjdu se pěkně stěhovat do jeskyně. Když už je to tak in. Máme to i v multiplayeru. Celkem je to hodně dobré. Zároveň natěžíte, zároveň jako je to takový větší a máte. Uhlí. Come on. Když budu stavět nebo dělat větší věci, tak vás vždycky upozorním, dám to třeba do timelapsu, jo? Tak když to bude třeba fakt na díl. Aby to nebylo takhle na ty party, já myslím, že by vás to nebavilo koukat na to, jak tam dělám podlahu a taky dál. Tak jako podlaha to je na chvíli. Třeba ve větších místnostech. Větších místnostech a tak. I'm here. Utíkaj hned a ty mi neutečeš. A ty jsi poslední, co? Tím se udělám. Je 9, jo, dobré, s tím přežijem. Se tu líte, tak je v pohodě. Hele, asi dělám tuto. Huh. Je divná, no dobrá. Já. My jsme tady začal stmívat a já tady, počkat, nějaký horek na jízdy, dobré, sranda normál, by byla sranda. Dobrá. By mohlo být.
raz, dva, tři, čtyři, pět, sedm, osm. Tak, a teď jsem hlal. Tři, čtyři. Máme tam uhlí. Jinak ty vero, koukal jsem, já to teď uploadu možná, já to uploadu asi dřív tady ten single player, než všech těch partů z multiplayeru, protože už jich je hodně a já to nestíhám ani uploadovat. Jinak na YouTube jsou dva, ale my jsme jinak v šestým, jo. A už máme 19 dia, nebo nějak tak, úplně čumím. Ty vero, blázni jsme. A nakonec Destro to nebyl. Teda ještě, asi tam už asi nebude, já nevím, možná bude chtít se přidat, ale jako já mu klidně nějaký věci dám, mě to nevá. A hele, začíná noc. Rychle. Je, vytvoříme rychle postel. Spíme se, vedeme si do ruky meč. Spavne se nám tady mob. Teď. Dobré. Tady už jsme se vyspali. Už se musíme bát. Bo teda musíme, ale ne tak moc. Máme vůbec kamene 64, dobré, dobré, to je tak. Já nevím, co bych tady tomu říkal, asi tohle nejde mluvit. Ale tak, co už. Tady to udělám asi, no já to nebudu dělat toho skrině, já to udělám při vás, já, nebo v timelapsu to udělám. Že udělám jakoby podlahy a zdi a takovýhle to. To už udělám až potom, až budu mít dost všeho. Dáme si víc torčů, třeba tolik. Asi nový krump. Ještě by to asi zvětšilo jedno. Design, běž. Já ten design, to je dobré. Wow, to by mohlo být zajímavý, když udělám toto. By byl design survival.
třeba takto. Tady byly různě jako Fornace a takovýhle to. Ale se survival, ne nějaký design. Ale tady to nevychází. 3. To asi trošku nevypočítal. Asi. Pardon. Fuj. Nesnáším kaši. Nejhorší. Ale jen když to máte, když nemáte, tak si přijete kašlat, abyste nemuseli do školy. Tady jenom chybí růstou rybu. Tak. By to mělo být. Ano. Ano. To je ono, to je ono. Co ještě udělám? No. To kašlu zatím. Takže crafting table jsem placeneme. Tak to. Postel zatím semhle. Čtyři fornejsky a to by dalo. Tak to. Já sama to dám zatím. Potom uděláme si. Tady z toho uděláme. Jej, to jsou ty bílý. To se mi celkem líbí. Škoda, že pak není ta česká žlutá. Good idea. Kolik mám? 48. Takýho menšího jako dubku. To Čína připomíná Čínu, nevím proč. Tak. Já se to tady připravím už. Tak kolik z toho hovořilo? 4 teprve. Fuck you. Jdeme takto. A dík, to co se vezmu. Tak. Tak. Jet. Oh, fuck. Tady se tam jedno, tady druhou, tady třetí. Čtvrtou, pátou. Ne. Počkat, jo. Hop. Tak.
Hop. Hop, 8. Uje, fuck me. 9. Počkáme si ještě na to další. Tady. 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 Ještě 8. What? Co to bylo? Wow! Joha, hunger! Fuj, já už se mohl posrat. Neotravuj. Že bylo skoro. Máme to bitches. Je to hezký dům. To je hezký dům teprve. Dobré. To už nemám. Si dáme něco do čestky, kdybych byl tak na lehcí, kvůli známe se. Trošku rozločíme její zírko. Fuck, to se nepovedlo. Tak. Ne, to zase bylo špatně. A zase. Co děláš? To by mělo být dobře. To by mělo být dobře. Tady to. Tak. Takhle to je dobré. Rozrazíme sugarcane. Tak. Wait. Tak to? Jo. Přeložím do maráku. Dobré. Jí, ale schody byste taky mohli dát nový. Hajzlovo. Dobrý, 8. To nestačí. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hele, a co když udělám toto? Funguje, dobré, tak myslím, že to...
To bojím. Ještě vytěžíme. Good night. Tak a to asi ukončím v tomhletom partu jako začátek a úprava do mečku. Možná něco udělám offscreen, možná ne, takže uvidíme. A see ya in next part and tombs up for this shit.